Vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem dnešním aktualitám. Přeju krásný den. Tak tohle je fakt šílené. Premiér Andrej Babiš po setkání s šéfkou Evropské komise Uršulou von der Leyen srazil podpadky a neodmítnul návrh Evropské komise ohledně povinného přijímání migrantů. Babiš tvrdí, že Brusel neprosazuje kvóty. To ale přece není pravda a všichni to víme. V krizových situacích má podle vyjádření předsedkyně Evropské komise dojít i k tomu, že Brusel členským zemím přijetí části migrantů nařídí, což není nic jiného než kvóty. V České, v České republice dělá Babiš hrdinu, ale v Bruselu poklonkuje diktátu Evropské unie. Maďarský premiér Viktor Orbán se ale na rozdíl od Babiše Bruselu nepodřídil a návrh nadále odmítá. V případě toho, že nebude fungovat dobrovolnost, má přijít dle tento týden zveřejněného plánu Evropské unie na řadu povinná solidarita. V jejím rámci by Evropská komise mohla připsat členské zemi, část z počtu migrantů určeného na základě výkonu ekonomiky a velikosti populace. To jsou přeci povinné kvóty. Premiér Babiš po jednání v sídle Evropské komise řekl, cituji, pozitivní je, že tam nejsou ty kvóty, to je pro nás velice důležité. Stejně jako možnost jednotlivých členských států, aby solidárně podpořili země v nouzi, ale aby si vybrali jak. Konec citátu premiéra Babiše. Co nám to premiér Babiš vykládá za nesmysly? Předsedkyně Evropské komise uvedla, že v krizových situacích má dojít i k tomu, že Brusel členským zemím přijetí části uprchlíků nařídí. To jsou přeci kvóty. No, je to ještě horší než kvóty, protože v případě těch kvót, co se snažila Evropská unie prosadit nedávno, tak tam dávali aspoň počet těch migrantů, který nám sem chtějí přidělit současný návrh migrantů je neomezený počtem, to znamená, ve skutečnosti je to ještě něco horšího než ty kvóty, hnutí SPD tak jako tak zásadně odmítá tento nejnovější návrh Evropské komise na povinné přijímání migrantů. Hnutí SPD prosazuje nulovou toleranci přijímání migrace. Podpořte nás, prosím, příští týden ve volbách. A znovu opakuji, že jedinou odpovědí na tento nejnovější návrh vedení Evropské unie, že nám v krizových situacích bude moci Brusel přijetí části migrantů nařídit, je skutečně už jenom referendum o vystoupení z Evropské unie a odchod z Evropské unie. Jinak nás Brusel, naší vlast, tady naší zemi, zničí islamizací a migrací. A pojďme k druhé zprávě. Po delší době zase zapršelo. A zdá se, že letos bude vody dost. To ovšem neznamená, že té vody bude dost i příští rok a další roky. Voda je poklad, a to doslova. Patří nám všem a proto mě opravdu udivuje, že za vodu platíme zahraničním firmám, které zisky vyvádí do zahraničí. Jak je vůbec možné, že za to, co je naše přírodní bohatství, platíme cizincům? Je to důsledek privatizace vody do rukou zahraničních firm pod taktovkou politiků ODS, ČSSD a KDU-ČSL. Doslova nám ukradli naší vodu. A někdo se tady asi hezky napakoval. Výsledkem jsou předražené ceny, které musíme my všichni platit. Hnutí SPD připravuje sérii návrhů na řešení. V prvé řadě je třeba skutečně deklarovat, že voda je společným majetkem všech občanů České republiky. A za druhé je třeba změnit statut vodárenských společností z nichž se musí stát veřejnoprávní organizace, které tak jako například zdravotní pojišťovny nesmí vytvářet zisk a veškerý výdělek musí investovat buď do zlepšení služeb pro občany, nebo do snížení ceny za svou službu. Za loňský rok odvedly z vodárenské firmy z České republiky do zahraničí svým matkám na podílech na zisku celkem 1,23 miliardy korun. To jsou peníze, které mohou zůstat v kapsách nás všech. To je mimochodem 1230 korun na každého z nás, včetně miminek, které bychom ušetřili a o které nás fakticky okradli buď hloupí nebo skorumpovaní politici ODS a ČSSD, kteří naší vodu rozprodali. Samozřejmě za pomoci i těch dalších stran jako KDU, ČSL, kteří taky v těch koalicích byli. Myslete na to, až půjdete k volbám. Volby jsou už příští týden, v pátek a v sobotu. A nevolte prosím pohrobky zlodějů, kteří dodnes nemají stud a znovu loudí vaše hlasy. A pojďme k poslední zprávě. A ta je opět úsměvná. Zdá se, že se tzv. sluníčkáři bojí úspěchu vlastenců z SPD v krajských volbách. A z veřejných peněz placená notoricky provažená agentura na průzkum volebních preferencí CVVM opět perlí. Podle zářijového průzkumu by príhnutí SPD získalo ve volbách 4,5% a ČSSD 10,5%. Podle průzkumu agentury Kantar z tohoto týdne má ale SPD 8% a podle agentury STEM dokonce 8,5%. Samozřejmě pominu fakt, že nám zatím v historii žádná agentura nedala tolik procent, kolik jsme měli ve skutečnosti ve volbách. Vždycky mělo SPD o několik procent více ve volbách, než nám dávali, ty průzkumné agentury. A je otázkou proč. Co, co, je zatím? Proč vždycky SPD, SPD schválně podsekávají? No a to si řekneme ty důvody. Právě konkrétně u té agentury CVVM. V případě podsekávání preferencí SPD a nadhodnocování u sluníčkářské ČSSD jsou rozdíly, jsou rozdíly oproti skutečnosti více než markantní. Například agentura CVVM před eurovolbami, tedy v loni v květnu, Hnutí SPD dala 5%, zatímco jsme ve skutečnosti měli ve volbách 9,14%. V případě sněmovních voleb nám CVVM dávalo 7,3%, zatímco skutečný náš výsledek jsme měli 10,64%. Podívejme se na zůbek tomu, proč CVVM nesnáší SPD. A znova upozorňuji, ta agentura CVVM je placená z veřejných peněz, z vašich daní a vláda s tím vůbec nic nedělá. Vedoucí CVVM je totiž Paulína Tabery, která je manželkou Erika Taberyho. Ten je v současnosti šéf-redaktorem Bakalova a dříve Švarnsemberekova sluníčkářského časopisu Respekt. Navíc je známé, že Bakalova média na nás dlouhodobě útočí. Není divu, když SPD jasně upozorňuje na Bakalovu, Bakalovu lumpárnu z OKD i na další věci. Vazba existuje i na ČSSD. Předseda Hamáček je ze sobotkovy líhně který je zase velkým kámošem Radka Pokorného, advokáta Radka Pokorného, který pomohl Bakalovi s vytěžením OKD. Takže sociálním takže sociální demokratům CVVM přidává oproti jejich skutečným výsledkům. Před eurovolbami CVVM dávalo ČSSD 8,5%, zatímco skutečný výsledek byl 3,95% a nezískali ani jednoho europoslance. CVVM se tedy zmínilo více než dvakrát. Ve sněmovních volbách dávalo CVVM v průzkumu sociálním demokratům 13,1%, ale ve skutečnosti měla ČSSD takřka dvakrát méně, 7,27%. Je pravda, že sociální demokraté si na CVVM nestěžují. Proč asi? Takže vidíme, že agentura CVVM, v z vašich daní placená agentura CVVM, která manipuluje průzkumy, oproti reálu výsledky hnutí SPD zhruba dvakrát snižuje zatímco u ČSSD zhruba dvojnásobně nadhodnocuje. Takže až uvidíte průzkum CVVM, asi neuděláte velkou chybu, když si preference hnutí SPD vynásobíte dvěma. A preference ČSSD zase dvěma vydělíte. Dle mého názoru jsou v CVVM buď uplaceni, nebo schválně lžou, nebo jsou prostě totálně neprofesionální. A znova říkám, že už jsem poslal i dopis na předsedkyni Akademie věd, pod kterou spadá agentura CVVM, aby s tím něco udělala. Přeci to svědčí o velké nekvalitě práce agentury podřízené pod Akademie věd. A jestli takhle probíhá vědecká práce našich vědců, když se tady seknou i o polovinu a ještě, ještě to máme platit, tak to je špatná vzítka Akademie věd. A já věřím tomu, že ostatní pracoviště Akademie věd dělají výzkumy opravdu seriózní a držíme jim palce. Ale proč si nechávají kazit jméno? Za veřejné peníze navíc agenturou CVVM, která manipuluje dlouhodobě průzkumy. Respektive ty průzkumy jsou prostě nepravdivé. Jsou úplně jiné. Seknou se ji o polovinu klidně. A vláda s tím vůbec nic nedělá. A jenom pozorňuji, že Akademie věd, která, pod kterou spadá agentura CVVM, spadá pod Ministerstvo školství které řídí ministr školství za hnutí ANO Robert Plaga. A jak vidíte, hnutí ANO si taky na výsledky nestěžuje, protože CVVMO jim ne, samozřejmě dává ty výsledky vysoké. Takže vidíte, jak i takovýhle věci jsou v České republice, který vy platíte. Jo, není to jenom Česká televize a Český rozhlas, který povinně platíte a přitom oni manipulují nebo prostě dělají nekvalitní průzkumy ve prospěch určitých stran a poškozují ostatní a prostě nic s tím neuděláme s opozice. Takže znová jediným řešením je, jedny, jedne, jediným řešením je prostě, že vás musím poprosit o podporu ve volbách, aby jsme získali větší sílu, aby jsme to mohli změnit, abychom byli součástí vládní konstelace. Takže to všechno něco vypovídá o důvěrhodnosti agentury CVVM. Seknou se klidně o dvojnásobek. Buď jsou podle mého názoru uplacení, schválně lžou, nebo jsou prostě neprofesionální a jsou to diletanti. Tak jako tak je to špatně. A ještě horší je, že tuto agenturu neustále dokola e, citují zpřízněná e, média. E, takže e, občané jsou tím pádem manipulováni a jsou informováni chybně. No a ruka ruku mi je, tyto vazby je dobré si uvědomit, když sledujeme, jaké v úzovkách nezávislé průzkumy vznikají v agentuře CVVM. Sice se zaštiťují pravdou a láskou, ale jejich výsledkem je jen lež a nenávist ale my si nenecháme zkazit náladu samozřejmě, čeká nás víkend a konec týdne. My samozřejmě v SPD pracujeme naplno, určitě mnoho z vás vidí i naše stánky, petiční stánky, naše členy, naše kandidáty po celé České republice. Mimochodem děkuji strašně za to, jak nám posíláte už ty podepsané archy na tu naší novou petici, jak vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM, jak víte tak vyhlásila dotační program za 95 milionů korun na zřízení čtyř migračních center na čtyřech místech v České republice. Budou v Ústeckém kraji, v Královhradeckém kraji, v Jihomoravském kraji a v Praze. A chtějí 95 milionů korun na čtyři migrační centra. Budou, a je to pouze na roky, ta částka na roky 2021 a 2022, už na příští rok. A my sbíráme petici, Řada zna, zbíráme ji, můžete si ji stáhnout na www.spd.cz, bohužel zákon je platná jenom písemná petice, nelze elektronicky. My chceme se zbírat co nejrychleji 10 000 podpisů, abychom to mohli veřejně projednat ve sněmovně, tam je potřeba 10 000 podpisů mít minimálně. Ale hlavně to nejdůležitější referendum, ta nejdůležitější petice, ta nejdůležitější demonstrace. To jsou ty volby, které budou příští týden v pátek a v sobotu, krajské a senátní volby. Přijďte prosím k volbám, nebojte se toho. Snaží se teďka tady někteří vytvářet atmosféru, někteří konkurenti, aby se lidi, nebo někteří aktivisti, někteří některá média, aby se lidé báli přijít volbám, aby byla co nejnižší volební účast. Naopak, my potřebujeme co nejvyšší volební účast, aby SPD přišli, aby jsme dali jasně najevo, že nesouhlasíme s budováním migračních center v České republice. Chceme mít bezpečnou Českou republiku víte, že nám prošel už prvním čtením ve Sněmovně náš zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, je to problém po celé republice, potřebujeme impuls od vás, impuls vůči ostatním politickým stranám ve Sněmovně, takže potřebujeme dobrý výsledek SPD příští týden ve volbách, aby ty strany si uvědomili, že ten náš návrh mají finálně odsouhlasit, aby mohl od ledna platit. Takže máte to v rukou, vemte prosím k volbám příbuzné, známé, přátelé, jsou to důležité volby, jmenují se krajské a senátní. Takže to vypadá, že se třeba nejedná o tolik jako o sněmovní. Ano, jedná. Protože jakékoliv tyto volby jsou důležitým impulzem tady ve sněmovně pro ostatní strany. Věřte mi, já to vím, jakým způsobem oni uvažují. To znamená, SPJáci, pojďte k volbám. I prosím, ti, co jste nás třeba nevolili, jestli nechcete ty migrační centra po republice mít a jestli chcete, aby bezpečnost a slušný občan byl na prvním místě, prosím, přijďte a podpořte nás, podpořte nás u voleb. Děkuji moc. Přeju hezký víkend a těším se zase příští den s vámi naživo, na viděnou a co vám daří.